Češení, já vás z toho dnešního videa a dneska se jenom Miki. Ahojda! Rozhodli jsme se, že natočíme druhý díl vařečkový challenge, protože u minulého dílu bylo přes 12 000 zhlédnutí, takže jdeme na to. První otázka. Vyjmenuj tři části ženského těla, které máš nejraději. Kozy. Prdel a... Vyjmenuj tři jídla, které nenávidíš! Lečo? Teď tě chci vidět. Vyjmenuj tři nebezpečná zvířata. Tvůj pes, tvoje to je kočka a... Vyjmenuj tři letní sporty. Volejbal, basketbal, fotbal. Myslím, že basketbal není letní sport. Je to letní sport. Jo, určitě. Vyjmenuj tři zvířata, které mají jenom dvě nohy. Papoušek, slepice, kohout. Papoušek, slepice, kohout. No jako, asi jsem ti to uznala. To je dobře. Vyjmenuj tři spolužáky. Jirka, Nikol, Vojta. Vyjmenuj tři balady z Kytice. To viděl na písemku, ale teď už není písemka. Teď jsem ti dala dobrou. No jo, já to mám ty žíkačky, že? Tak si to vyndej. To není fér, to máš jako to, chrániče. Vyjmenuj tři hokejové týmy. Plzeň. Aha, Plzeň, no. NHL, nebo tak? Víš, jak vezme největší povku. Tři hokejové týmy, NHL. Vyjmenuj tři hlavní města. Praha, Moskva, Varšava. Co stihnu? No, jsem prostě fér, no. Vyjmenuj tři slavné filmy. Titanic. To jsem vůbec nevěděla, z nějaký slavný film. Vidíš to? Jak je to červený. Vidíš to. Pozor jo, otázka za milion. Vyjmenuj tři zámky. No, Lokecký zámek u Příkopu. Nevíš ani jeden zámek, jsi srandu, ne? Blokti jeden, jeden v Bečově. A jeden v Lubokoře. Taky je Blokti. Hrad a zámek. Nezámek. Vedle hradu. Jo, v tom Příkopu, jo. Potom je tady zámek svatého Víta. Aaaa, to určitě. Zámek svatého Víta. Krám svatého Víta. Vyjmenuj tři neevropská velkoměsta. New York. Hej, ale víš, že kde je Londýn? Londýn není v Evropě. Londýn není v Evropě. To není Evropa. Koukej, my jsme tady někde, tohle je Evropa. Pak máš tady nějak Ameriku někde a tady někde máš to, ne. Vyjmenuj tři zvířata žijící v lese. Liška, medvěd, vlk, pohodí s ADS, easy peasy. Vyjmenuj tři typy elektráren. Jaderná, větrná, vodová. Vodová? Vyjmenuj tři věci v garáži. Pes, automotorka. Ty jako máš v garáži psa nebo co? No, třeba z boudu, víš co? Z boudu? Vyjmenuj tři hranaté věci. Čtverec, krychle, ko... Koš? Ne, koš, jako... Koš? Ty vole! Já jsem ještě... Sorry. Ty mě tu zmlátíš normálně. Počkej. Vyjmenuj tři vyjmenovaná slova Boba. To není ono. Vidět pak, kdo je tak vidět. Vyjmenuj tři chemické sloučeniny. HBSO4. No. I. Vyjmenuj tři obrazy. Monalíza. Zase minulý, co to je? Monalíza, prdelíza, ale je.
hosté klasičního videa, já doufám, že se vám video líbilo a zatím čau! Ahoj. Ne, dej tam. A stíš jsem mobil. Šome SMS-ka, jsem žádný YouTuber, nechce. Počkej. Otoč se. Nastavil hezky ale... ten zádej. Vyjmenuj tři ptáky. Můj, To bylo málo. Hej, to... kolikrát to jako no protože to není fér, ty mi dáš si popelku, bo to bolí a já ti dám bude málo a prosím, nastav se pořádně. No tak se to užijte, ty vole. Děkuju. Vyjmenuj... Ty jsi to přečetl. Tejkej o to, tejkej o to. No jasný, nic ne. Vyjmenuj tři čínská jídla. Sushi, čínská polívka a rýže s mákem. Rýže s mákem. Jo, dej. Rýže s mákem, ne. Není čínský jídlo, to jich možná tak doma. Jo, jo. Vyslovat zřetelně. Zadejte like, subscribe, jaký to koment, ať, to může, ať na to můžeme i odpovídat, protože nic jiného prostě nedělá a... Ne, nečti to, ty jsi to, čet, ty jsi to viděl. Vyjmenuj tři něco. Jo, vždycky, ale mi neodepsal. Ale mi neodepsal. Ale to ses ani netrefil do zadku, to bylo úplně semka. Ano, nemá všude zadek. Všude. To smrdí nohy tobě, nebo mě? A to je zvědí, bych to. Počkej, co tam jako napíšeš? Je pochva část lidského těla. Nemanila ses. Jo. Počkej, tak já musím jít trošku dál. Protože to budu jako... A jsem velký, co tam bude vidět. Tvé ramena. Kulturista. A všichni, já vás nesítám u dnešního videa a dneska je tady se mnou Miki. Ahoj. Hraje Miki. To znamená, že já chci otázku. Ne, počkej. Hraje Miki. To znamená, že já chci tu otázku a hraje Miki. A ty chceš Miki. Takže... Ono to neplácá, proč to neplácá? Cítíš to? To je zatočený. Oh, sushi! Nevíš ten text? Nevím! Gini! Gini! Jako, snad je to dobře zaostřený.